Zdravím všechny pařany, který si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u týhle informačky ohledně livestreamu, který se bude konat zítra v neděli 17. března od 1 hodiny odpoledne. Jak už jste zvyklí, tak se bude hrát Izák, budou se hrát nějaký další hry, zkusím nějaký najít, abyste se samozřejmě nenudili. Kdo ví, myslím si, že karaoke teda nebude, to říkám na rovinu, protože budu mít doma lidi. Takže doopravdy si nemyslím, že bude karaoke, protože by tady všichni umřeli. Takže karaoke nejspíš nebude, ale určitě se můžete těšit i na jiný hry, který spolu hrajem. Nebudu hrát hry, který dělám, když to tak řeknu, série na YouTube, protože vždycky se mě ptáte, jestli budu hrát třeba, nevím, Skyrim a tak podobně. Nebudu prostě, ne. Nepřijde mi to fair vůči YouTuberům, kteří na to koukají, protože stejně ten livestream je spíš pro vás, budeme hodně Minecraftovat, to bychom mohli. Minecraft by mohl být hodně. Ale bude i Izák, samozřejmě. Kdo je milovník Izáka, tak si přijde na svý. Takže, jak už jsem říkal, bude livestream zítra v neděli 17. března od 1 hodiny odpoledne na mém Twitch kanále, který je v popisku videa, stačí na něj kliknout a už vám to tam plácne, tu moji stránku, kde až začnu livestreamovat, tak se vám tam samo objeví. Je dobrý se docela přihlásit, abyste mohli psát komentáře, já si je mohl číst a odpovídat. Tak jo, takže to bude pro tuto informačku všechno, takže se mějte hezky, uvidíme se na mém livestreamu zítra v 1 hodinu na Twitch kanále, který je samozřejmě v popisku videa, ještě jednou to opakuju, protože kdyby to někdo nepochopil. Tak, mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!